Ne, tam na hovno, že tam je zábradlí se v tom kole. To se neustal úplně. Tommy, hele, Tommy! Čas nahrávání. Peťo, veď, že zahraje tam!
tam dej! Thank you.
Let's go.
Thank you.
vidíš tam. Ano, máme, super, posuň to zase. Odběhni si od týla, pak to sem dostaň. Peťo? Let's go!
Stal.
museli podržet někde tady nahoře, jo? A ti pouknou tady. Stop! Stop! What? Stop!
Yeah.
Come on!